A pomalu jsme se dostali k vaší oblíbené rubrice z historie po současnost. Sice oblíbené, ale dotazy do ní nezasíláte, proto si musíme s tématy vždy poradit sami. Tak dneska jsem chtěl mluvit o hotelu Central, ačkoliv možná, že lepší by bylo nechat to na písmeno H, ale už to mám připravené, tak to necháme tak. Na náměstí tady byly už v druhé polovině 19. století tři hotely. Zajímavé, že všechny tři byly na severní straně náměstí. Na čísle 30 to byl hotel Národní dům. To bylo od roku 1897. Za první republiky to byl hotel Vaněk. Na čísle 33 byl hotel, o kterém budeme mluvit hlavně. A na čísle 34, to je hned vedle, byl hotel Kladiva. Ty hotely tam byly ještě za první republiky. Hotel Central. Tak on se původně jmenoval Hotel zum Hirsch, čili český hotel u jelena. Tady byl v roce 4. října roku 1875 slavnostní oběd pro profesory a vzácné hosty, kteří se zúčastnili zahájení vyučování a otevření učitelského ústavu. Pak se hotel jmenoval Hotel Central a 18. prosince 1881 tam byl zase slavnostní oběd, a sice pro účastníky první jízdy vlaku na trati Studénka Štramberg. Na přelomu století byl nájemcem pan Přidal, no a samozřejmě hotel se jmenoval Hotel Přidal. Pak asi tak v roce 1910 koupil objekt pan Eduard Hlubík, no a byl z toho po celou první republiku Hotel Hlubík. Po druhé světové válce už to hotel nebyl, pak byl dům zbourán a tak kolem roku 1950 byl postaven dům, který je tu dnes a ve kterém má sídlo městský klub důchodců, seniorů.